Ahoj, děti, podíváme se na stranu 13, na úvodní žlutý rámeček rýsování rovnoběžek. Vidím zde ještě nějaký pracovní postup, to bude lepší. Přiblížit si to na animaci. Tak, rýsování rovnoběžek pomocí trojúhelníku a pravítka nebo pomocí dvou trojúhelníků. Pravítko znázorněné oranžovou barvou. Pevně přidržíme. Tak. Co dál? Trojúhelník znázorněný zelenou barvou přiložíme hranou k přidržovanému pravítku podle obrázku a narýsujeme přímku A. Tak to jsme už udělali. Za třetí, trojúhelník znázorněný zelenou barvou posuneme po hraně přidržovaného pravítka a narýsujeme druhou přímku B. No a co jsme narýsovali? Přímky A, B jsou rovnoběžné. Zapisujeme přímka A je rovnoběžná s přímkou B. Mhm. Tak fajn, tak to jsme si ukázali to je rovnoběže pomocí trojuhelníku a pravítka. Mám to tady znovu, takže přidržíme. A, Aha, tady teďka na e, trojuhelníku využijeme jinou stranu pro rýsování. Takže znovu narýsujeme nejdřív jednu přímku, posuneme pod pravítku a narýsujeme druhou přímku a narýsovali jsme rovnoběžné přímky, rovnoběžky. Výborně. Tak a teď ještě jednou, ale za pomocí dvou trojuhelníků. Takže místo pravítka je tam trojuhelník, pomocí druhého trojuhelníku narýsujeme jeme jednu přímku, poposuneme, narysujeme druhou rovnoběžnou přímku. Takže jsme si to ještě jednou ukázali, jak narýsujeme rovnoběžné přímky pomocí pravítka a trojuhelníku a nebo pomocí dvou trojuhelníků. Takže ještě jednou projdeme celý postup. Za prvé pravítko znázorněné oranžovou barvou pevně přidržíme. Trojuhelník znázorněný zelenou barvou přiložíme hranou k přidržovanému pravítku podle obrázku a narýsujeme přímku A. Trojúhelník znázorněný zelenou barvou posuneme po hraně přidržovaného pravítka a narýsujeme druhou přímku B. Přímky A a B jsou rovnoběžné, zapisujeme přímka A je rovnoběžná s přímkou B. Takže jsme si to několikrát řekli, ukázali, no a nyní to můžete vyzkoušet.